Pozorování prvků, neboli nálezů, potřebujeme mikroskop, věci k mikroskopování, asi 14 dnů starý nálev a vatu. Začneme s přípravou. Nachystáme si pomůcky k pozorování. Na sklo dáme vatu. Nakapeme roztok z prvoky na sklíčko a pozorujeme. Trubka velká je nálevník, běžně se vyskytující v organicky znečištěných vodách. Trubky se získávají ze senného nálevu. Nálev se připraví z chemicky neznečištěné vody, z kaluže a trávy či jiné organické hmoty. Nejvíc trubek je v něm asi 3 týdny po přípravě.